Můžeš to být blíž? Vem to, já mám ještě 3, vem to Česko. Neboj, to nebude To můžeš. Monika drží, neboj to být. A na konci to má bouchnout. To je hvězdičky, že? To vypadá hezky, no. Kde to tak je? A ještě se propadnu do kanálu. Já to vyhodím z duše. Ty jsi jak rád držel tady. Je to chytá po plný celý. No, musíme zapalit takhle. Mami, tautej! To máte. Jo, to. Vrti to. Já to nechci. Dobrý, vrti. A utík jenom za tak, co tě hlídá. A máš pop. Musíme si na... Tam to máš dobrou stranu. Ty kouzelník. To vidíš dál. Taťko, můžeš ho hlídat? Ale taťko, ty máš být úhelný pokud vítr. Vítr. Je on je jak ten, on je, nehlídá ho, ne? Moje nervy. Tady máš dobrou stranu. Říkám dobrou. Jo. Co to šmejří? To je vlasy nechytný. No, to by byla prskavka. No to je to také zajímavé, že to tak jako... To jsou šmejdí, oni kupí taky. To by běž dal, kdyby to začal prskat. Já ani nedýchám, nevím proč. Asi proto. Aby se nesvoukla, že? O to no. Už. To vidíš,
No pocity. Ale to jako vlastně brzo, že? Ne, to ví. Tak tancujte u toho aspoň. No ale hlídej ho. Vlastně promysleli, že? No moc kvalitní to není, když to zapadá, tak to zase v polovině. A to vlastně jde, ty vole. To ti je zima? To tebe? Co? To tebe Cinko nebo komu? Asi ne. Pojďte, to je smrad. A hoď to do popelnice. Tam do toho koše, ano? Zbytečné. Ty radíba ti to taky vyplní už, ale